tak je tu nový video a s tím budeme ukázat na kameru, aby troubili. Čus! A tady je Adam. Čus! To je můj kameraman, teďka bude takový menší. Jako. Ale budem A to budou dělat naše- oba dva. Ale musíme vidět kamera, tam je třeba jeden. A my na něm musíme ukázat, aby zatroubil, takhle. Teď mě natoč. Takhle. Já ukážu, jak to udělat. Takže se koukejte, jo? A pak za ním musíte běžet tam tou sloupu a nadávat Tam další, si. tak potom tak koukejte, jo? Adame. Já udělám, že vy... Tak a teď jdu já. Adame. Vidíte, Easy, dělej, už ti jede další. Takhle se to má dělat. Hej, mě jede další. Co je to? Když to auto jede před ním, tak pomalu, já se bojím. Tam běž za ním, dělej! Přední okno. No teď jdu já, natáčej. Já si počkám na další kamera. Takže tím žádný kamion Já to nejede. stopnu. Ču na to Mustanga. A jede nám Ford Mustang Shelby GT. Oh! Nice. Jo, mimochodem, byl to Martinovo šmatrovo použáko. Hej, koukejte, jo? Strejda. Já vám něco ukážu. A na chvíličku... Nečekej, nestopuj to ještě. No tak ne. To se svědčí na veřejnost. Ano, Adam má pravdu. Takže za 5 minut se vám ozve. Oh. Oh yeah, motherfucker, ej, stop. Takže čekáme pořád na kamiona. Jsme tady asi tak, tamhle je kamion, autobus a za ním jede kamion. Tak já si ho trošku užiju. Tak jdeme. Tak Adame, sedni si tamhle a já jsem Adame, dělej! Tak to byl řev! To byl pravý troubeň! Hej, moje uši. Nice! Ámo, takový pindia, takový... Tak to nebylo něco. Tak teď vám Adam kaže, jak proběhne tu silnici tam a zpět. A nefakuj. Ne, udělej ten tanec. Jede další, takže Kuba už je připravený. Hej, i na to... Tak jej mám. Hej, tak já udělej to ukážu. i na toho autobusa, jo? A hned za ním je ten týrák, dělej to prostě pořád. Tak se na to podíváme. Tak pojď, 3, 2, 1, pojď. Začni. Tak teďka čekáme zase na mýho. Dejte tu kamera nějakého Iveco Adam, pěkný. Tak Adame, dělej. To bylo jako co? Tak mě tady jde další kamion. Tak dělej. To byl prdifous. To byl prdifous. No a tak dělej. A běž za ním, běž za ním. Nice. A na to toto nedělej. Tak, van. A to je můj strejda. Tak na něj to radši dělat nebudu, abych neměl průser. Čus. Ne, normálně to stopni.